Půlnoční závodní dráha sice tady není, ale je tady taky závodní dráha a je docela vychytaná. A trojitá dokonce. No jeď, jeď! A záludná na některých místech. Ale je vidět, že závodníci do rohovky přijeli připravení, což je výborný. Zvlášť rohová. Já nejsem lidé jako ty, zamilovaní jsou stejně jako my. Lidé jako já, lidé jako ty. Stále svítí slunce, stále kvůli hradu. I když někdy sprší, my můžeme se smát. Nenajde se nic, co naši lásku vyruší. My dva nevnímáme, co se děje kolem nás. Tohle ten maká. Běž! Ten dům, s tím průčelím stranou za stranou. Znáš ten dům, kde jsme dospěli, kde já byl tvůj, kde já byl tvůj, ty mou ženou. Pojď, pojď, běž, běž! Trošku změníme repertoár hudební. Co dělat má? Pojď a zrovo! Pojď! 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 Že jste sem přijeli, že jste s náma strávili krásný odpoledne.